Tak dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího pokračování. Já už teďko nevím, kolikátýho. Myslím, že 18. Já nevím, fakt nevím. Pokračování ze stavby té Katalíny. Ještě teda tady mám nějaký věci, které bych chtěl dodělat. Takže musíme tady dodělat ty světlomety. Říkal jsem minule, že ty výplety, ale já ty výplety, přátelé, asi nechám, až to bude na té podložce. Protože jak to tam vlastně budu na tu podložku štelovat, až ji budu teda dělat, tak se obávám, že bych to mohl utrat. Takže výplaty budou opravdu už úplně na konci. Udělám tady ještě nějaký volítání těch vrtulí, aby nebyly tak čistý, že jo? Protože samozřejmě nemohly být takhle, takže malinko náběžky. Já už teď samozřejmě vím, Michal, kde je náběžná hrana, takže to neudělám snad špatně. U mojich starých modelů to byla vždycky chyba, já jsem to vždycky, přátelé, dělal na druhé straně. Na té odtokové hraně té vrtule. omlouvám se. Konečně koukám, jestli ty vrtule vlastně, jestli byly takové vlastně stejný, jestli nebyla každá vrtule jiná, jestli netočil jako proti sobě. Jestli nemám v obráceně, takže to si ještě zjistím teď. Takový detailíček. Tak, kde mám ty světlomety, podívám se teda na návod na ty vrtule, jestli jsou fakt stejný obě, jestli to třeba, jsem to nějak nezaměnil. 47 a to druhá vrtule, která... Teď už asi nezjistím, jestli byly obě stejný nebo ne, ale asi možná byly stejný. To by tady asi psali, že jedno je každý číslo, že má jiný. Já teďko totiž přesně nevidím, jestli mají stejně tu otokovku. Asi jo. Asi to neřešili. Jo, protože jo. Takže ty světlomety tam dáme. A jinak já si myslím, že už pomalu se blížíme s tím letadlem jako si fakt ke konci, jako přátelé. Už to vidím, že... Tuhle anténu tam teda asi dávat nebudu, to je strašně velká, to si fakt myslím, že tam tady na té verzi nebyla takováhle bingo. Světlomety jsou tady, ty vypadají čirý. Tak, světlomety, jinak tam už asi nic čistého nic není, podvozek tam dávat nebudu, když to bude na moři, to je nesmysl. Made in Germany tam taky dávat nebudu. No, takže to bude všechno. Stejně my se snad nakonec vyjdeme normálně do 20 dílů té stavby. To snad u mě není možný, přátelé. Kdo mě znáte a znáte moje seriály nekonečný, že jo. Jinak, přátelé, mám od vlády zprávu teda ohledně Savojky, Markétky, že by mě to měl řekl, že má hodně tisknutí, ale že na mě myslí, takže začátkem října už by mi to mohl vytisknout, takže teoreticky bych už mohl začátkem října se vrátit, nebo v půlce října třeba dejme tomu vrátit konečně už tý Savojce, aby jsme taky pokračovali tam. Pak mám teda samozřejmě ještě v plánu ještě pro Marka tu lokomotivu, jak jsem tady minule říkal, takže tu budu muset taky přednostně postavit, že tu chci udělat do Vánoc. Takže jako plány jsou poměrně dost. A otázka, jak to bude s časem, že jo? Vezmu si lupu na tyhle prosklený díly, že to bych to nestratil. No, takový malinký. Lepidlo samozřejmě použiju. Už jenom tohleto. Tohleto, který prostě vám neleptá nic. Lupička. Tak. Tak, doufám, že tam půjdu dobře, že mi někam neodskočej. Tak možná trošičku jenom projedu tu hranku, že tam pomoct nějakou barvu nebo něco, to by mohlo, nebo lepidlo, to by mi mohlo vadit přilepení toho reflektoru.
a vrací se mi dcera z autoškoly, kde vlastně mám ještě zpěv. Zítra, přátelé, budou v obě moje dcery zpívat na, tady v Kolíně na náměstí. Tak jsem na to zvědavej. Mám takový slavný zpěvačky. Tak, jak to tam půjde teda? Teď já se to trošku bojím, tak já si vezmu asi tu, kde mám, žvejkačku. Mám ještě nějakou žvejku, nebo nemám? Tohle to nevím, jestli bude ještě fungovat. Já potřebuji to dát na to, na, aby mi to, abych to nestratil, aby to nespadlo někam. Takže můj plakát, jestli tady mám na špehy, co jsem stříkal model. No to bude na tom držet ještě, trošičku jí malinko oživím. Jo, takže já vidím, že tam mi ještě mám nějaký, jak jsem to stříhal těma nůžkama, nebo těma koštěma. Mám ještě nějaký zbytky nálitku, což by mi tam samozřejmě nešlo přilepit, že jo, takže nejdřív to musíme řádně očistit, doufám, že tam teda půjde. Dám to na tu žvejku, doufám, že to ještě bude trošku držet. Jo, jde tam dobře. Se to obál, kam jsem dal tu druhou, tam je to druhý světlo. OK. Takže vezmu si tohleto lepidlo, který vlastně je čirý. Nějaký štěteček bych poprosil, nějaký, třeba tenhle ten. Jako samozřejmě mohl jsem tam třeba udělat nějaký reflektor nebo něco takového, ale jak jsem říkal, postavím to čistě z krabičky. Vidíte, jak omlouvám svou lenost? On to postaví čistě z krabičky. To známe. Já ještě zkouším, jestli to není na to druhý křídlo, ale to je asi stejný, takže to asi můžu dát sem. No. Pak reflektor se nechce pustit ty žvejky. No tak teď, když potřebuji, aby to nedrželo na ty žvejkač, tak to tam drží, jo. Třeba by to tam byla jenom dlahoučka. Vím, že ztratím ten druhej. Já se musím pomoct takzvaně teplejma rukama. Jo, tak ten reflektor je nakonec menší než ten výřez, jo. Jezdí by tam jak zprava doleva, zleva doprava, dobrý, snad to bude už v pořádku. Tak, jak takhle tam to dobrý. Tak ten druhý je tady, tak je trošku ještě začistíme. Jak strašně mě jako překvapilo a potěšilo jako vaše pozitivní reakce na Facebooku, na to, když jsem ukazoval fotky, jak to roste a tak. Takže jako fakt jako za to jsem rád, že se vám ten model líbí, že snad se, i přes ty všechny katastrofy, které mě opět potkali, jako skoro u každého modelu, jsem se s tím nějak vyvaroval, propracoval k nějakému finiši snad. No ten model teda ve výsledku nakonec bude pěkný. Já teda nevím, jestli ho teda povezu někde nějakou jako akci, tak jestli kam já ho vůbec dám, jo, on je strašně ta Katalína velká. Do těch, já jsem to vozil ty blochy, ale to mám všechno v těch plastových boxech. V těch plastovinových, ale kam dám tu Katalínu.
Nevím, jestli mám, musím se bojet, nebo nějaký box ještě větší, že si by tam třeba nevyšla. No tak co je, potřebuji trošičku ještě to. Ale nevýhoda tady toho lepidla, že ono prostě jako hned ze začátku nelepí, jo, takže tam drží něco jako Herkules, jo, takový hustý. A pak když to zaskne, tak to krásně. Dobrý. Takže světlomety máme nalepený. Já teda fakt nevím, co dneska všechno uděláme. Jo. Možná to dneska bude fakt jen takový jako kratoučký videjko, protože za prý už dneska toho mám fakt strašně moc za sebou zase. Takový fakt jako pátek, tyjo. A to prostě dneska jsem stál dokonce v půl jedný do práce ráno, takže to je úplně totálně vyšťavený. Tyjo. Jsem pak jako odpoledne 2 hodiny spal, takže jako něco málo jsem dohnal, ale za celý týden fakt jsem to naskládal úplně extrémně, takže uvidíme, jak to, tak to dneska vydržím dlouho. Když uděláme ty vrtule, takže já je vyndám teďko, takhle, půjde ještě tady vyndat, nebo nepůjde už. No, tak co je? Jsem ti to tak narval, jo? Dobrý. Ty náběžky. Takže vezmu si klasicky stříbrnou barvu, protože ono to je, to bych tou pastelkou bych to tady neudělal, protože to je pololesklý. To by se mi asi nepovedlo. Nějakou houbičku, že bych si vzal klasicky, jako za starých let. Houbičku. Jo, houbičku, tady možná houbičku někde nějakou stavu, jo. Dáme soud, dáme soud. Dáme, mám. Jasný. Tady ten jsou. Tady takhle utrhnu kus molitanu. Optimální stříbrná barva, kde pak mám stříbrnou. Jsem tady natíhl včera, jsem to včera minule. Ono to není včera, ono už je to poměrně dlouho, co jsem tady byl. Už je tak 3-4 dny zpátky. Tak, tady mám stříbrnou. Stříbrnou od Mistra Kolora, Metallic. Trošičku zlehka s tím zakvrdláme. Tu barvu, jak já dělám v oblibě, si dám až úplně na druhou stranu stolu, abych si neschodil nebo neudělal nějakou jinou katastrofu. Jo. No to fakt lepší to nemít. Ještě když máte takhle velký model, tak křídlem to schodíte, nebo prostě loktem to schodíte. A ještě s těma, s tou lupou to je ještě dvakrát tak rychlejší. Vezmu si tu houbičku. A teď koní takhle z lehoučka, jenom tam namočím. A jdeme ťupat, jo. Až to nebude už barvit, tak je to správná chvíle na to, aby jsme s tím začali špinit. To už by mohlo být dobrý. Takže jako jak to je teda, Michale? Náběžka, tady je otokovka, takže to musí být ta, co kouká ven, takže to bude tady. Doufám, že to dám dobře. Vždycky Michal Věsnický dostal, on Michal letecký modelář, vždycky říkal, ty vole, hele, jako máš to pěkně postavený, ale víš o tom, že jsi zašpinil, že si zašpinil, nebo udělal volítanou tu stranu, která nemá být zašpinil, jako stříbrná. Já říkám, ty vole, nekecej, ty vole, fakt, že jo. Michal měl pravdu a já jsem byl za troubu. Tak já jsem koukal jako nějaký dokument o té Katalíně a tam měla fakt jako ty náběžní hrany úplně jako neskutečně jako volítaný, jo. Tam to bylo fakt jako poměrně dost. Jsem byl docela překvapený. Že já to dělám takhle, jsem to trošku mohl jako přiblížit, abyste tam něco viděli, ale
Klasika, to je výhoda, teda výhoda tady z toho tý houbičky, že to máte prostě nepravidelný, jo. To se tím, i tím štětcem se to dělá prostě blbě. Doufám, že mi Michal neřekne, že to mám zase blbě. Ne, teď snad si myslím, že to fakt, už jsem to snad pochopil, jak to s těma, s tím, s tou vrstvou, jak se točí. Že vlastně tady rozráží ten vzduch a tak. A nebo budu zase zavolat. No, proč jste vždycky tady s tím počasím podzimním, ty jo. Ještě hlavně já jsem tady točil před chvilkou ještě vlastně video o těch ty frogy a nová, to jsou ty porovnávačky, takže jsem tady fakt asi skoro hodinu už mluvil, takže už je to malinko na mě znát. A přemýšlím, jestli bych tady ještě teda něco neudělal, jako na té Katalíně malinko oprýskaný třeba. Tak tady byla vlastně ta náběžná hrana. Čekajte, já si vezmu ale tu rukavici. Takže já bych to nerad ochmatal. Koukal, že to bylo právě trošku na tom ponoru, že tam bylo malinko ještě jako víc, jako... Tak jsem tady vlastně dělal ten ponor, já nevím, teda se to zase uvidíte. Tak vlastně, jak mám ten udělaný ten ponor, tak tam by vlastně na tom měla být jako... Malinko, tak je to oprýskání, ale to bylo spíš lepší dělat to nějakým malým štětečkem, asi si myslím. Bez si už na to asi nevyprdnu. To ono někdy méně znamená více, že jo. Takže možná udělám trošičku tady ten vlnobord, nebo jak bych to nazval. To asi trošičku bylo. Oťupáme, oťupáme. Takový decentní, tady uděláme takový jako... tím oknem taky to udělám trošičku takový malinko ještě. Tak. Tak tady pod tím okýnkem taky.
Ještě udělám malinko ty motorové gondoly, protože ty by měly být taky, by měly mít vlastně, nebo gondoly, motorové kryty. Opět jsem to řekl špatně. Tak. Nevím, co ještě, já nevím, jestli tady ta náběžná hrana, to byl nějaký ten, to nevím, jestli právě, jestli to mě jako oplýskaný, já si myslím, že možná ne, to radši nechám neoplýskaný. Ještě možná ten u těch plováků by to mohlo být trošku, co se zatahovalo, že tak tady by to asi trošku mělo být. Nakonec toho křídla. Pěry tady trošičku malinko o šloupu. Druhý plovák. Tím bych to asi završil. Asi myslím, že to asi nemá cenu dělat. Ještě možná tady nastane trošku radar. Asi bych to víc už neoprýskával. Ještě takhle nepravidelně, ještě takhle na tom trupu někde. Lehoučka. Tohle už nechám. Vypadají ty vrtule. Myslím, že si, že dostatečně, že to je oprýskáno. A to bude tady jeden, a tohle to bude tady asi, jo. Ještě teda zkusím vzít, teďka já se zavřu tu barvičku. Dřív než se stane katastrofa, zkusím vzít a ještě stříbrnou tušku a zkusím ještě stříbrnou tuškou ty, jak jsem tady kreslil minule vlastně ty kryty těch gondol, taky malinko ještě udělat, jakože to je třeba okolo toho oprýskaný, nebo to by to vypadalo tak jednolitě. Jinak teď mi to přijde už, jako, když jsem to kreslil, ty gondoly, vlastně ty paneláže jednotlivý, jako to přišlo takový
nepřirozeně, když už na to koukám, tak mi to přijde docela v pohodě. Asi to je lepší, když bych to tam neudělal vůbec, že jo. Takže pojďme to zkusit, jestli to půjde, teda otázka, že no tím, jak to je. Není to úplně svět, není to úplně, jo, jde to dobře. To není úplně matný. Jo, nějaký naznačení takový do otvírání těch gondola tak, že jo. To vypadalo trošičku věrohodněji, že jo. Než že to bude jenom jako černý. Jako po obvodu toho prstence. Teď to naznačím i tohle z toho. Jo, myslím si, že to bude vypadat zase trošku líp, že tam je zase už to ošolichání někde aspoň. To možná ještě to vrtule neměl dávat, mě tady překáží. Ještě sem dáme. Tam musí to být pravidelný, ale spíš by to bylo nějak přehnaný, takže... Jo, myslím si, že to vypadá docela jako, řekl bych, vkusně. Dobrý, tady máme teda první, ještě udělám tu druhou. Vidíte, že fakt ty pastelky jsou výborná věc, dá se to použít jak za mokra, tak za suchá, a fakt skvělý.
to já ještě to jako myslím, že to s nima ještě úplně neumím, jo. To jsou, prostě jsem koukal na internet, to prostě... Teprve se učím s tím, jo. Ale samozřejmě, jako jsem tady kolikrát říkal, musíte to dělat na aspoň trošku matném povrchu, jo, protože na tomhle s tím to vůbec nekreslí. Zahoučka jenom, aby to bylo po celém oboru toho prstence. Vždycky to je všechno o tom rozbíjení toho povrchu, ať je to s těma pastelkama nebo s jakýmkoliv jinýma těma vlastně patinovacíma přípravkama nebo s těma olejema, že jo? Nebo s tím pre-shadingem, post-shadingem, ale něčím vším. Aby to nebylo prostě jako, že to nastříkáte a bude to jednolitý celý, že jo? Jak se holka klube. Ještě to zkusíme tady udělat nějaký ten malinko patinu tady s těma pastelkama tady, takže malinko tady rám ty kabiny vezmu, tu hranu, ty hrany teda. Že ty byly vlastně trošku od toho, tady trošičku ty níty na tom. To je právě výborná věc, ty pozitivní níty, že se úplně špičkově tou pastelkou jako dají od to, jo. To na té negativní neuděláte, jako vošoupaný nítě, jako třeba na kov. Nebo blbě, jo, tady to prostě uděláte krásně, ty jo. Třeba jsem to ještě vůbec neudělal, to nějaké opotřebování. To musím trošku sundat, protože jsem to tady malinko přetáhl. To je prostě výhoda toho, že to můžete smejt, nebo to nevím, jestli to z toho matného nátěru půjde. Jo, jde. Tak, když to přetáhnete tou pastilkou, tak to prostě sundáte, že jo. Tisk ještě. Nějaký to nýtování na kabině, to taky trošku zvýrazníme tou stříbrnou.
velký chlup. Co jsem to udělal teďka. Dobrý. Je to těžký udělat to, jako aby to bylo věrohodný a přitom je to bylo přehnaný, fakt to chce fakt hrozně opatrně. Jo. Jak říkám, někdy fakt lepší míň než víc. Prostě tady jsem to třeba mi to jsem udělal za dost ze spoda. A nevím, jestli to ještě nebudu opravovat pak tu zelenou, jestli to trošku nestáhnu zpátky zase do toho. Teda nevím, co jste tam všechno viděli a neviděli. Docela často vždycky tak se mi stává, že uteču ze záběru.
A máme tady zase nějakýho Niki Laudu. Ten hlavně, aby se mi nedostalo to stříbrná jako na to plátno, že jo. Takže plátno samozřejmě není kovový, že jo, takže tam by to byla chyba. Nevím, jestli mi to malinko nedostalo, jestli tam se sundat snad, ne. Tak, teď jsem to vlastně nemluvil, ale někdy lepší nemluvit. Tak dám trošičku větší to oprýskání.
Já si myslím, že už to asi nechám, to oblízkání, jako to, abych to moc nepřehnal. Ono to zase tak úplně takovou mácní nebylo. Asi už to nechám být, přátelé. Nasadíme zpátky vrtule. Tak to bude tady. To bude tady. Asi. No je to jedno. Zvykle tam už možná mohu taky přilepit ty vrtule, že jo. Aby jsem zbytečně mi tady netočil, nedělal mi tady nějaký nepořádek, brajgo. Co teď teda? Pardon. Počkat, tak ono tady to počkat, to je... Tady ještě byla nějaká... To tady nemám, já tady nemám ještě pitotku. Přátelé, to jste mi neřekli. Že mi tady chybí jeden zásadní díl. Tak to nakonec to, co jsem si myslel, že anténa, tak nebyla anténa, byla to pitotka asi. Tak co je tohleto? Nakonec tohleto, nakonec ta anténa. To je stejně nějaká taková strašně humpolácká veliká. Pitotku tam nemáme. Zase jsem nezval, si tu rukavici radši nechám. To nemám tak špinavou, to jak jsem měl přilepilo k ruce, ale zase nemyslím, že jsem takový tak špinavý. A já s tím se pracuje špatně. Musí pryč. Snad už to bude dostatečně začištěno. Ještě tady trošičku. To je nejhorší že z těch starých stavebnic, že prostě tyhle ty malý detaily se strašně, malý díly se strašně špatně začišťují. To není kvalitně, vy to... Ty velký opracujete v pohodě, ale tohle s tím mrňavý. Takže přátelé, tady to jsem tady za takovou zásadní věc jsem tam nedal, jo.
No to snad není možný, že jsem ji tam nedal. Jo, vypadá v pohodě. Tak na tohle to asi sezmu kontaktu, protože to potřebuji přilepit pevně. Tak, kontaktící. Poslední dočištění, doladění rukou, aby to bylo v pořádku. Tak, jak to mám, takhle to má být jasný, takhle. Taková základní věc, zásadní, teda ne základní, zásadní věc, a jí tam nedal. Pitotku. Nevím, jestli nemá být víc nahoru. Takže asi takový měl být nějak. Takže pitotka, jasně. Jsem si právě říkal, že tam teda nějaká dlouhá, ona to nebyla anténa, ona to byla pitotová trubice. Je to krásné letadlo, líbí se mi to. I z tady toho starého Benevelu se dá fakt postavit podle mě jako věrná, věrná maketa. Tyjo. Pastelky, pohodě. S těma gondolama jsem taky už teda hotový. Náběžný hrany těch vrtulí taky. To jsem se tentokrát ošolichal ty správné hrany. No, nevím, co ještě teda. Myslím si, že už se fakt budeme blížit k té podložce. Dneska to teda určitě pouštět, teda se to ještě pouštět nebudu. To budu muset začít samostatný ten, nebo možná, že bych už se aspoň naznačil. Já furt totiž přemýšlím, jako na co já to postavím, jo. Savoju. Na co já dělám? Teda Savoju. Katalínu, sorry, já už jsem zblblej z těch letadel všech, co stavím. No, já mám tady takovýhle velký jako plastovou podložku. Nějaký, nevím, z čeho jsem to vzal, to není, ani nevím, co to je za materiál, to je takový jako pěnový nějaký matroš. Jo, jestli to sem ale nevejde, protože já tady mám tak, já vám ukážu, tady mám takový lířivý kousek, který si to použiju, protože je strašně slabý, ale slyším jako tak pro inspiraci. Jo, no, takhle, nevím, co tam teda uvidíte, že to sem nevejde. Ale to je přesně podložka velká na tu Katalínu. Akorát tohle je strašně slabý, ten tam můžu si udělat silnější, jako silnější hmoty. Samozřejmě pak se to tady takhle budu muset obkreslit, budu si muset trošku ještě vydlabat, aby mi tam pěkně zasedla. To bylo lepší, protože kdybych udělal jenom ty vlny, tak to tam nenarvu pořádně, jak jsem udělal to s forfíčem, pak to šlo blbě. Takže lepší to prostě opříznu vydlabat.
Kde já bych to mohl zkusit, tady mám tu velkou, když Katalinu se tam někam pryč. Katalina nám to odpustí, já mám tu podložku tady. Takže mi nespadne někam, nezřítí se. Já už tady mám, jak jsem to vyříct, tak tady mám takovýhle. Zkusím to takhle dát trošku dál, abyste to viděli. To mám vlastně jako předřízlý, jo. Předřízlý, to je ten tvar, který bych potřeboval vlastně u té Katalíny. Já se zkusím doříznout, jestli by to půjde. To teda odříznu takhle, aby to nemělo zbytečně moc materiálu. To zlomím, takže to budu asi chvíli dělat rachot. Takzvaný Randall Hopkirk. Právě potřeboval taky říznou. Teď to teda asi říznu mimo záběr, protože vy to neuvidíte, ale já to tady potřebuji prostě říznout. Potřeboval ještě říznou hlouběž, ale nevím, jak se tam dostat s tou. Teď jsem musel na to vzít nějakou. Co bych na to vzal, počkejte. Mám tady klasickou ovocnou pilu. Já s ním zkusím tady se říznout jako na sobě. Teď uděláme střih a já se pak vrátím s tím seřízlem. Doufám, že s tím seřízlem materiálem. Takže přátelé, já jsem se tady vyříz. Je to nějaká pěnová hmota, nevím, z čeho to je. Přivezli nám tenkrát něco do hotelu, nějaký, nevím, jestli to byl nábytek nebo co, to byl taky takový měkký, krásná, měkká pěnovka. Si myslím, že to by mohlo být ideální na tu podložku, to lehoučký a zkusíme teda na to tu Katalínku dát, uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, vypadá to, že to bude akorát. Já jsem teda původně přemýšlel o tom, že bych udělal fakt jen takovou nějakou kulatou jako vinětu s takovým nějakým malinkým moříčkem, no to, ale mně to přijde zase škoda jako neudělat pěkný rozbouřený ten, že jo, oceán nějaký, nebo prostě ne, nemusí být rozbouřený, ale prostě trošku větší vodní plochu. S tím já jsem přemýšlel, že bych k tomu ještě časem té Katalině třeba dokoupil ještě jako záchranný člun. Nebo že bych řekl Matušovým, by měl vytisknout jako 72 s nějakým, jakože zachraňují nějakou posádku třeba nějakého toho, jo, a to ještě uvidíme, to je takový jenom takový spíš asi to udělám jenom s tím mořem, no i s tím mořem si myslím, by to mohlo být docela pěkný. Takže když už teď jsem se o toho pustil, já jsem teda původně myslel, že dneska to vůbec jako dělat nebudu, aspoň jsem to aspoň začal. Tak já teda asi začnu rovnou i neříkám vyloženě dělat to moře, ale aspoň si to připravím. Že vezmu si tušku. A naznačím si, jak to mi spadla. Naznačím si teda tuškou, dám tušku. Obyčejnou tušku. Už tady zase začíná mít nějaký zmatek v tom, na tom stole. To je vždycky tak, jo. Tak vždycky člověk na to jako dělá. Tam jsem tady nahromadí spousta věcí. A to zase musím všechno uklidit. Tak já tam mám. Já jsem měl obyčejnou tušku, ale já ji nemůžu najít. Nevím, kde ji mám. Nevím, tady, jo. To je vždycky tak, jo. Když máte u ruky na stole, tak ji hledáte úplně někde jinde. Jo. Takže já teďka, přátelé, naznačím, abych to měl přesně jako v tom prostoru, což mám. Uberu si tuškou přibližné místo, kde to teda budu muset jako trošku vydlabat. Takhle. Teď už asi vidíte, proč nemá cenu tam dělat nejdřív to veškerý ty lanový, jo, nebo
ty antény, jo, protože to bych to všechno fakt uprásknul. Já tam nevím, jestli to tam bude vidět tou tuškou. Jsem to taky možná trošku nehalo. No, přibližně nějak takhle, teda by to mělo být asi. Ne, to s tou lupou není vidět. Musím si to dát bez lupy. Tak, že to mám teda naznačeno. A teďka teda to bylo přibližně takhle nějak. Tak, jsem si tady skalpílek a zkusím to nějak tak přibližně vyřezat. Nebudu to zatím dělat moc velký, protože nevím, bych to zbytečně nepřehnal. Rozdělím na půlku, abych to mohl vyříznout. Tak já myslím, že z tady toho materiálu by to mohlo jít dobře. Jako. To je docela ta podložka. Spousta lidí mi jako psalo, že to moře, že to je jako složitý, že by to nezvládli. Přátelé, to chce se toho nebát. Jo. Já to neříkám, že to moře mám nějaký vyloženě dokonalý, ale mně se to líbí, že to poměrně. Je to náročný, takže to je. To zkusím to tam dát, jestli tam bude sedět holka. Já jsem to udělal dobře. Krásně tam sedí. Krásně tam sedí, koukněte na to, to je prostě, to je přesně ono, jak jsem to potřeboval, jo. Sedí tam. Parádně. Jo, teď už takhle na tom potom člověk už může potom pokračovat s těma vlnama, že jo. Když to takhle má hotový. A tady ten základ je jako důležitý, tak nevím, kde by to byl. Tak. No. Takže já si myslím, že jsem dneska udělal docela dost. Otázka, jestli ji udělat třeba takhle víc jako dopředu, jakože jde na vzhled, nebo... Hej, s tím, že jsem asi neudělal ty vrtule točící, jak jsem přemýšlel, bych udělal taky, asi udělám prostě, že klidně na hladině, nebo možná v nějakém pohybu třeba po přistání. To už může mít vypnutý motory, že už může dojíždět. Tohle to nás nepotřebuju. No takže jo, přátelé, já si myslím, že dneska to asi zakončíme, protože už toho asi, tady se podívám, tady mi spadla, koukám ta pitotka, trošku, takže ji trošku narovnáme nahoru. Tak. Myslím si, že dneska už to stačilo, že docela dost hodin zase, když ono čtvrt na 8. Já musím ještě dneska volit, přátelé, takže takže to asi jasný, už to dneska nechám. Tím musíme něco dělat s tím, co se děje v naší zemi, že jo, tak člověk na ty volby by měl jít. Takže jo, přátelé, takže děkuju za pozornost. A příště už snad se teda vlnem do těch vln, když už mám aspoň nějakou podložku, nějaký náznak. Myslím si, že to vypadá v pohodě. Tak jo, čau, ahoj.